Vyhajme štátspolicaj. Otevřte. Karel Čapek je doma. Pan doktor je po smrti. A zajs po smrti. Už 3 měsíce. Umřel o Vánocích. Ak zo. Selbstmord. Sebevražda ze zbabělosti. Ne. Byla to vražda. Volejte doktora Steinbacha, rychle. Vaňu! Neodpověděla jste mi na můj poslední dopis, Amazonko. Kdyby se láska a volnost vylučovaly, volím volnost. Lepší černá křídla než růžová pouta. Napsal jste to? Tohle předčasné jaro úplně zmátlo mé instinkty. Věro!
Věro! To jsem já, Olga. Karle, slyšíš? Prosím tě. Nic hrozného to nebude. Patrně přechozená chřipka. To chytil při té povodní na Strži. Od té doby se nemůže sebrat. Harburn, lipový čaj, vypotit a bude zase dobře. Uvidíš, Olgo. K večeři zemle bába. Snad si nemyslíš, že by ho chtěl sníst? Tak proč ho chceš chytit? Abych se s ním seznámil. Aha, to jo. Pšš, nehybej se, nevypaž ho. Podívej, to je krása. Ledňáček nosí štěstí. Že se celý Mnichov zbláznil. Každý chtěl vidět živýho Hitlera. Představ si, že by takhle ukazovali Džingis Khan. A kvůli tomu mám spát ve vaně. Jako mlok? Dobře, že to člověk viděl. Myslel jsem, že za ním jde jenom spodina. A co je to jinýho? Žvouni. No, tak jednoduchý to zas není. Na těch ulicích byly taky tisíce poctivých lidí. Asi je tam nahnali. Moderní tyranie si potrpí na nadšení davu. Byli tam dobrovolně. A byli šťastní. Měli cíl, perspektivu. A divíš se, Hitler jim dal práci, to Hindenburg nedokázal. Ale jakou práci? Ve zbrojovkách. Když nemůžete dát dítěti najíst, tak půjdete třeba s čertem, aby vám dal výdělek. S dovolením, pane doktore. Tak slečna hrozně spěchá. Přišla si pro autogram. To je drtivá logika, připouštím. Ale my jsme novináři, pánové. A já jsem se v tom Mnichově začal bát, že naše noviny možná obyčejní lidi ani nečtou. Slečno, čtete Lidové noviny? Ne, já jsem zloun. Jo, tak to je polehčující okolnost.
Kdybyste se neurazil, pane Čapek, já jsem vám něco přinesla. A děkuju. Cyklámen europeum. Chráněná rostlina. Pane Vondrák, dneska je to na mě. Já slzím. Čapek rozhazuje. Co je na vás, pane Čapek? A to je jenom takové zvykové právo tady, víte? Jste tomu rozuměla, slečno. Pan doktor Čapek vybírá za každý autogram 5 kačkov. A všechny ty peníze posílá na chudý děti. To je hezký, ale nikdo to neví. My to tajíme, víte, aby nebyl moc oblíbený. Za náma pro autogramy nikdo nechodí. A vy radšte být kdo? Já jsem jenom Karel Poláček. Muži z Offsideu, to jste nečetla? Četla, ale já jsem myslela, že to napsal ten Bas. Tak to jsem prosím nenapsal. Bohužel. A kdo byste myslela, že je ten spisovatel v uniformě? Spisovatel v uniformě? Pan Medek? Těsně vedle. František Langer. Máte štěstí, slečno, že nemusíte na vojnu. Já už bych si vás tam našel. Ale kde potom byli ty kulturní lidi v Německu? Když ten kapral začal pálit knihy a stavět koncentráky. Jak to, že mlčeli? Nezlobte se, já to vidím jako zradu vzdělanců. Dá se pochopit, že jde s nacisty nějaký hokynář, protože si třeba slibuje, že ho zbaví konkurence jiného hokynáře. Asi žida. Asi. Ale vzdělaný člověk musí být neústupný v té mravní kategorii, která ho odlišuje od primitiva. Tedy měl by být. Přijel pan prezident. Hezké páteční odpoledne, pánové. Vítám vás, pane prezidente. Dobrý den. Dobrý den. Dovolíte. No, posaďme se. Musím říct, že jste nám tady chyběl. Mluvíme o tom, jestli prostý člověk může zabránit válce. Tak jen povídejte, já rád poslouchám. Ale upřímně řečeno, kdo kdy vůbec zabránil válce? Vždyť všechny války nakonec vždycky byly. Všechny války vždycky nakonec byly. No to je krásná demagogie, poslouchaj, Poláček. A já se hlavně taky bojím, že všechny budou. Všimněte si, že se nikdy nemluví o válkách, kterým bylo zabráněno. Máte zřejmě na mysli chmurná fakta středoškolských učebnic. A divíte se mu, pane prezidente. Historikové vlastně tak trochu pohrdají zápletkami, které nepřerostly v pluky mrtvých. Pluky prostých lidí, kteří nedokázali zabránit válce. Bohužel. Jenomže prostý člověk, to je vlastně mlhavý pojem. Stejně jako třeba laskavý čtenář nebo ženská krása. Pod tím si každý může představovat něco jiného. Já jsem taky neměl na mysli jenom nějaké nádeníky. Pod pojem prostý člověk zahrnuji každého, kdo svůj vliv nemůže násobit vahou svého úřadu, své funkce nebo svého bohatství. Patří sem zrovna tak malíř nebo lékař. A co bohatý malíř? To není tvůj případ, pane bratře. Já si myslím, že prostý člověk může zabránit válce. Když ovšem vláda jeho státu chce opravdu slyšet jeho hlas. A taková vláda podle Vančury je jen jedna. Je mi líto, že je jenom jedna. Ale tady pan prezident asi dobře věděl, proč poslal doktora Beneše do Moskvy. To jsem věděl. A hlavně to věděl doktor Beneš. Ale pánové, úlohu prostého člověka v té zemi já bych nepřeceňoval. Staletí carismu ho rozhodně nemohla vychovat k demokracii. Sami víte, co práce to dalo u nás. Ale svobodný občan,
ten by se neměl krčit před žádnou autoritou, pánové. To platí na vás, na všechny. Na nás? Jak jste tady? Pane doktore, váš přítel Chesterton by si jistě všiml, že na stole je popel z cigaret. A jsou tam taky 3 mokré stopy po orosených sklenkách. Z toho soudím, že jste pili bílé. Ale hlavně soudím, že se s tím před starým pánem nemusíte skrývat, jenom proto, že kdysi varoval před metlou alkoholu. Trochu občanské odvahy, pánové. Tak takovouhle lekci demokracie bych jenom uvítal, pane prezidente. Já totiž piju kafe. A momentálně nekouřím. Občané, občané, že se nestydíte. Ale ještě k té Čapkové otázce. Jestli mohou prostí lidé v dnešním Německu udělat něco proti válce? Já věřím na obyčejného člověka. Na pošťáky, zahradníky, na zedníky, na šikovný chlapy. A víte, proč na šikovný? Protože šikovný člověk nepotřebuje tolik lhát a podvádět jako ten, co nic neumí. Já si myslím, že Hitler nemohl být dobrý tapecír. Dobrý tapecír válku nepotřebuje. No dobře, Kohl. Ale co konkrétně můžou lidi v Německu udělat pro to, aby se nezbrojilo? Tož obávám se, že nic. Nechtí-li se dostat rovnou do kriminálu. Ale vaše otázka, páni bratři Čapkové, by měla znít jinak. Co my můžeme dělat? Co uděláme, aby ty diktátorské poty nevstoupily do naší země? Poslyšte, kdybyste řekl baronu Kriegovi, aby přestal vyrábět kanony a munici, kdybyste získal barona Kriega. Pane doktore, jak já bych se mohl opovážit? Já? To je vůbec vyloučeno. Ano, vidíte. Já tu povinnost vzal na sebe, pane. To je hrozně těžké. Poslyšte, kdyby vy jste se vzdal svého místa u barona Kriega, kdybyste mu řekl, že už nebudete vyrábět jeho munici. Čím bych se měl potom živit? Tak to vidíte. I vy se živíte válkou. Kdybych dostal někde jinde místo účetního ředitele. Ale člověk se teprve k stáru dopracuje, pane doktore. To přece nemůžete žádat. Ano, ano. Člověk nemůže od lidí nic žádat. Pan tajemník Sepke se dostavil, aby tlumočil, že ano, jistý. Protest německého vyslance proti tomu, že jedna z postav Bílé nemoci nese zřetelně německé jméno. Chceme věřit, že jste neměl v úmyslu zaútočit svou hrou proti německému národu. To bych byl pěkný hlupák. To už bych taky mohl pálit na hranici knihy německých klasiků. Oč vám jde, pane tajemníku? Jeho excelence, vyslanec doktor Eisenlohr mě pověřil, abych vám tlumočil jeho prosbu o změnu jména barona Kriega. Ovšem, kdyby divadlo odmítlo pochopit, tak by mohl vzniknout diplomatický skandál, vidíte. Vyřiďte panu vyslanci, že mu rád vyhovím. Baron se nebude jmenovat Krieg, ale třeba Krok. Olaf. Krok. Chcete? To už je přece úplně neněmecké, vidíte, pane tajemníku. To bude jeho excelence spokojena. A smím považovat za domluvené, že toto jméno bude figurovat i na plakátech a v divadelních programech? Můžete se spolehnout. Těšilo mě. Potěšení na mé straně, pane doktore. Marshal! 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 Někdo mě čeká, dovolíte, prosím. V
žije maršál, ať je válka! Ne, prosím, ne, válka nesmí být! Dovolte, nesmí být žádná válka, prosím! Musí být mír! Pusťte mě! Já jdu k maršálovi! Urazil maršála! Valutér do zápasného! Stávej, potvoro, koukej mazat! Počkat, občane! Ono je po něm. Žádná škoda, ale jednoho zrádce míň. Sláva maršálovi! Ať je maršál! Hele, byl to nějaký doktor. Tak ať je válka! Ať je válka! Ať je maršál! Mě dali úřad prezidenta a tím mě odstrčili od lidu. Děvčata v krojích mě všude podávají chléb a sůl. Ale má ho i ten poslední? Nevím. Jaké děláme chyby, Čapku? Československá republika má těch nedostatků dost. Její politický život, to je politikaření. Pomluvy a osočování, slepé partajní sobectví. Ale má přece jen něco, co nám sousední národy pomalu začínají závidět. Je prostorem svobody a demokracie. Jaké demokracie? Pro koho? Studenti jste na akademické půdě, hlaste se o slovo, ovšem až doktor Čapek domluví. Omlouvám se. Ptáte se, jakou demokracii mám na mysli? Komunisté ji charakterizují jako demokracii buržoazní. To je taková úpadková forma, jak říkají. Ale pořád, podle mne, je to ještě demokracie. Umožňuje totiž každému občanu podruhé nezvolit politika, který se neosvědčil. To je základní vlastnost demokracie. To je pro mě hraniční kámen demokracie. A jestliže někdo tuto základní vlastnost zpochybňuje, musím se ho ptát, proč. Je-li mu demokracie slabá, nad kým tedy má být panováno silnou rukou? Nad těmi druhými? Chce poroučet? Nebo sám potřebuje mít nad sebou vládu jako řemen? Ne, prosím vás, ne, to není žádný tábor lidu. My přece jenom diskutujeme. Fischer, práva, 6. semestr. Pane doktore, nemáte pocit, že dlouholetá kritika vašeho pragmatismu zleva způsobila, že jste spadl do pasti? Ve vaší válce s mloky a bílé nemoci, aniž jste možná sám chtěl, jste se najednou stal mluvčím levičáků proti našemu německému sousedovi? Už jsem několikrát řekl i napsal, že ten diktátorský stát, ve kterém vládne maršál, není pro mě žádný z evropských států. Je to kus obecného, politického i duchovního teritoria. Pane Čapku, ve vaší válce smlky je věta. Čí v salamandr je člověk. Jmenuje se Andreas Schulze a byl za světové války někde šikovatelem. Pane Čapku, není to prazvláštní náhoda, že iniciály Andrease Schulze jsou shodné také u jména Adolfa Schickl-Grubera, který se stal vůdcem Německa, tedy Adolfa Hitlera?
Mládenče, budete asi dobrým advokátem. Otázka je, jestli budete vždycky hájit správnou věc. Vlastně na tebe ukázal prstem, aby si tě náckové všimli. Ale oni si mě už všimli, Olgo, neboj se. Grázl! Veřejně tě udal, že jim šáháš na jejich Führera. A víš, jak jsou mstiví. Ty bys jsi neměl brát takovou intelektuální partnerku. Herečka, ještě spisovatelka. Myslíš, že jsem svému nebožníku manželovi byla užitečná tím, že píšu knížky? Myslím tě, to je rada. Co vám musím povědět, Karle. Já se budu vdávat. Čekáte dlouho? S Olgou si báječně rozumíme. Je mladá, temperamentní, myslí, že si s tím budeš vědět rady, Kordl? Nenčo, nepleč se mu do toho. Divadlo zná. Herečky taky. Tak ví, do čeho jde. To je šosáctví. Jsem měla zavřít do kláštera, nebo co? Když náš táta věřil, že skončil na vozejčku. Chceš říct, že čekala, až se uzdravíš? Aspoň se nevdala. Zase ti přivezli zemskrkonoš? No. Jitky taky. Chci mít na svý půlce krakonošovou zahrádku. Když jí sázel, byla takhle malá. Už nějak dlouho jsme si nepopovídali. Bude těžké ho přežít. Ale pánové, co mi to děláte? Máte být ve sklepě. Vy to s tou válkou nějak přeháníte, pane synku. Vy taky pořád píšete o válce, pane doktore. To je takový můj recept, víte. Píšu o ní proto, aby nebyla. Ale tady mi být nemůžete. Já jsem za to zodpovědný.
Ale válka bude, Kordo. Ne, že ne. Dušička, pokoj. Když jsem zkoušela svatou Janu, strašně jsem toužila všechno to tady vidět. Ohmatat to očima. Pozor. No, tak tvář se trochu nadšeně. No, tak. Vyhnala Angličany z Francie a Francouzi si ji za to upálili tamhle na tom náměstí. No, tak to bohužel bývá. A pak z ní udělali svatou. Tak to bohužel taky bývá. Mám námět. Mě tady snad taky něco osvítilo. Co pak ty? Ty máš námět hned? Ale na velký divadlo. Najednou mi znovu došlo, jak je svět k ženským nespravedlivý. No a k mužským to je ještě horší. Ne, počkej, nedělej si legraci. Ženská má samé syny a ztrácí jednoho po druhém v nesmyslných konfliktech. No, teď říkám, chudáci mužsky. No, ne, chudák ta matka. Protože i poslední zahyne ve zbytečné válce. Neříkej, že tě to napadlo teď na věži. To jsi přivezla už z Prahy. Doufám, že mi to nechceš proclívat. Tak co tomu říkáš? Že by se to mělo napsat, ale honem. Le rapide en provenance de Dieppe et en direction de Paris va entrer en gare dans quelques minutes. Quai numéro 2. Myslím, že děláš chybu, o lásko. Když mám hlad jak římská vlčice, tak si říkám, že po banánu aspoň nestlousnu. Já mluvím o tvé hře, o té matce. Říkáš pět synů. To je šílená jednotvárnost, když ji budou jeden po druhém umírat. To bych chtělo jak oživit. Diváci mají rádi překvapování. Nech to na mě. Mě sice nehráli v Americe, ale o divadle snad něco vím. Víš strašně moc, to ti neberu, ale ty to víš nejvíc z jeviště. Molière taky psal z jeviště, jestli mu to můžeš odpustit při svém vzdělání, jak říká Vlasta Burian. Já zase znám víc ty lidi, co se na to jeviště koukají. A na tuhle hru by se měli koukat hodně brzo. Musíš si pospěšit, nedá se nic dělat. Prosím tě, podal bys mi ten poslední banán. Důležité je, jak věc uchopíš. Abych se jako autorka nechytla jen prázdný slupky. Víš? Holka, já tě mám rád. A to říkali, že si nebudeme rozumět. Jo? A kdo pak to říkal?
Dobrou noc, já už spím. Dobrou noc. Kačenko, já vím, že už tvrdě spíš. Ale nechci si to napsat sám. Já bych ti to dala. Nebojte se, pane doktore, bude se jí to líbit. Bych prosil takovej námět, aby se jí nelíbil. Aby se ho sama vymyslel. Ještě jsem se neholil, nečekal jsem odměnu tak brzo. Je to vlastně taková balada. Lidová balada, kde si smrtka v každých sloce přichází pro jeden lidský život. Neúprosně. Bude to mít ohromný úspěch. Ten nápad, jak matka dokáže hovořit se svými mrtvými. Už to tu sice někde bylo, ale tady je to funkční. Takže se ti to nelíbí. Je to opravdu krásně napsaný. Ale trochu pro galerii. Možná. Je to taky nejvíc pro ně. Pro ty, co chodí k stání. Když jde do tuhýho, většinou to odnesou tě k stání. Přesto je mi trochu líto, že tam nezůstalo nic z Niobe. Niobe, ta se posmívá nějaké bohyně, ta si svoje neštěstí zavinila, tak říkajíc sama. Proč mluvíš o Niobe? Kvůli rozměru. Niobe není pregnantně zvolený příklad, ale viděla jsem to téma v rozměru velké tragedie. Antický tragedie, jak jsme o tom mluvili v Rouenu. Antigona například. Tohle je při vší úctě, nezlob se, dobře udělaný plagát. Linorit. Jaký dělá tvůj bratr? Třeba je zrovna na čase vylepit dobrý plakát. Za to bych se nestyděl, Lino. Nebo ty mužské postavy, každá má jenom jednu vlastnost. Dobře, jsme trochu nervózní, promluvíme si o tom zítra. Jistě. Nebo pozítří. Olgo, prosím tě. Já vím, že bych teď měl třeba říct, dobře, já to vzdávám. Napiš si to, jak sama cítíš, ale já to neřeknu. Protože je nejvyšší čas, aby lidi začali přemýšlet. Třeba o tom plakátu. Ale já jsem netvrdila, že to dokážu napsat líp než ty. Ptal ses? Odpověděla jsem. A přibližuji se ke své husičce oholenej, Ježku. Nezlob se, maminko, ale podívej se, vždyť jde opravdu o všecko. O vlast. A národ. A ty ten národ zachráníš, ne? Bez tebe to nepůjde, viď? Myslím, chlapečku, že ty to nevytrhneš. Kdyby takhle mluvila každá matka. Já bych se jí nedivila, můj milý. Myslíš, že se s tím může smířit, aby jí někdo bral děti jedno po druhém? To by snad ani nebyla matka, holenku, kdyby si to nechala líbit. Ale když je taková hrozná válka, mami. Já ji nezavinila, Tony. Žádná máma ji nezavinila. My matky, synáčku, jsme nikdy žádnou válku nevedli. Jsme na ní jen dopláceli svými dětmi. Já už nebudu tak hloupá, abych dala to poslední, co mám.
Ať si to, kdo chce, vyřídí beze mne. Já už nic nedám. Tebe nedám, Tony. Demokracie má své chyby, protože občané mají své chyby. Jaký pán, takový král. Musíme překonávat ty chyby a ne překonávat demokracii. Nejhorší je tati, že máme rozbité kádry a málo důstojníků. V té občanské válce jich bylo pobyto, to ti byla hrůza. Teď teprve člověk vidí, jaká to byla paseka. Tu paseku jste ovšem zavinili vy, Kornele. My ne, Petře. Vy máte na svědomí. Vy s vaší anarchií, s vaší lůzou, s vaším sebevražedným pacifismem. A vy s vašimi kanony, člověče. Ty byly horší. Nevěř tomu. Snad jsme se měli dívat, jak rozvracíte národ? Ne? Pěkně děkuju, to by to dopadlo. Zaplať pámu, že jsme před vaším rozkladem zachránili aspoň jádro naší armády. A my jsme, chvála Bohu, aspoň naučili bojovat lid. Ještě budete rádi, že si zvykli umírat. Ale poslouchat ne! Ne, vás už asi poslouchat nebude. Uvidíš po válce. To víš. Po válce bude někdo mít kdy na vaše nesmyslné utopie. Bude. Zrovna bude. Olenku, jak jednou ozbrojíš lid, to se teprve ukáže, k čemu bude tahle válka dobrá. Jsme chlapíci, ale často šlapeme vedle. Parlament prý už nedostačuje. Ne už. Ještě ne. Parlament má přece své voliče. A kdo ty voliče vychovával politicky a mravně? Starý režim. Odtud také je to věčné papouškování po cizí politice. Neumíme ještě myslet dost po svém. Nepřátelská letadla napadla dnes ráno vesnici Borgo a svrhla pumy na obecnou školu. Do prchajících dětí střílela ze strojních pušek. 80 dětí bylo raněno. 19 dětí postříleno. 35 dětí bylo výbuchem roztrháno. Co říkáš? Děti? Co pak někdo zabíjí děti? Kde to je? Kde to je? Děti. Malé. Usmrkané. Děti. Jdi. Musím se přiznat, že jsem dneska prvně po hodince záviděla roli. To bys chtěla, aby ti bylo taky skoro 60. Chtěla bych takovou roli, až mi bude taky tolik. Musíš se snažit. Šajmflugová. Dobrý večer, milostivá paní. Tady doktor Fogg. Vy mě neradíte znát, ale chtěl bych vyjádřit svůj obdiv mistru Čapkovi za moment, předám. Premiéru. Nějaký doktor Fogg. Čapek, prosím. Ty zasranej bolševiku. Pusti rádio, abys viděl, co tě čeká. S takovým jako si ty uděláme brzo krátký proces. Promiň. Člověk to neodhadne. Doktor Fogg. To asi myslel něco jako národ. Přesně načasováno na včerejší návštěvu Šušníka u Hitlera.
dnešní nástup rakouských nacistů k moci nenechá asi nikoho na pochybách, že Anschluss je tentokrát už jen otázkou času. Čeká Schuschniga stejný osud jako jeho předchůdce Dollfusse, který byl pučisti před 4 lety při prvním pokusu o připojení zavražděn? Tak teď už je budeme mít ze 3 stran. Na podzim bych chtěl založit pořádný záhon tulipánů. Chci koupit holandský cibulky. Ty jsou na mě moc drahý. No, neříkej, že nemáš na tulipány. Na tulipány mám, ale pak třeba nebudu mít na hypotéku. Bydlím přece v nezaplacený půlce baráku Bráškov. Ty jsi to ještě nezaplatil? Možná na přes rok. Když pán bude aspoň tak špatný vejdělek, jako letos. Hej! Nemůžu se dozvonit na doktora Čapka. A co mu chcete? Vezu mu nějakýho Anglána. Tak já tam jdu. No jo. A vy jste kdo? Člověče. To je nejlepší Čapkův zahradník Pištora. Aha, no jo. Tak já jdu pro něj. Ale sehráli jsme to veritábl, pečo. Sorry, nemohl jsem tušit. Ten peníz si ponechám jako honorář za herecký výkon. Prosím. Pane Bernie, jsem velice rád, že právě vy reprezentujete britský tisk na sjezdu Pen klubu. Prosím vás. Vzburcujte celou Anglii na pomoc Československu. Nesmí se stát, co se stalo s Rakouskem. Pane Čapku, úcta k vaší osobnosti je v Anglii veliká. I na anglické poměry. Pane Bernie, v posledním desetiletí jsem několikrát zval pana Gilberta Chestertona do Prahy, aby poznal naši zem, naše lidi. Neměl jsem pro něj doma křeslo, protože, jak sám dobře víte, byl velice robustní. A tak jsem běhal po Praze, až jsem ho sehnal. Sedíte v něm. Ale pan Chesterton nikdy nepřijel. Dokonce dovolil uveřejnit ve svém listě hanebné a nepravdivé útoky proti Československu. Anglie je mi dlužna za tu židli. Angličan ví, co je dluh. Můj tiskový koncern ho vezme na sebe. Je třeba vidět, že národy počínají chápat to nejhlavnější. Že nutná vzájemnost se dá uskutečňovat prostředky mírnými a rozumnými. Nenásilně. Dnes jde o to, napomáhat smírnému sjednocení kontinentů a všeho člověčenstva. No, nepůjde to hned a snadno. A stěží kdo z nás se takového dokonalého sjednocení dožije. Nad Španělskem se vznášejí letadla a bomby padají na nevinné... Tačínko, každá věta má určitý významový vrchol, který musíš vyjádřit akcentem. Ty to celý učíš v jedné rovině. A nevrť se, mluv hezky na mikrofon. Lucerně je špatná akustika, tam by tě bez mikrofonu vůbec nebylo slyšet.
Můj národ vás prosí, až se vrátíte do svých domovů, řekněte svým vládám, co jste viděli v malém Československu. A řekněte svým státníkům, že náš národ touží jen po míru, po ničem jiném. A že ho k životu potřebuje jako chleba a sůl. Tak proč nic neříkáš? Takhle by to nešlo. Nezlob se. Ale akcent taky. Prosím, to respektuju, ale co ten projev? Projev je skvělej, ale ten oblek... Co je novej? Mám o týden. Vypadáš jak pan táta z Kašperských hor. Že ti ho zase šil ten tvůj krejčí ze Záběhlic. No ano, a ho mi doporučil Fráňa Šránek. To jsem si mohla myslet. Co máš proti Fráňovi Šrámkovi? Nic. Velmi si ho vážím, ale ne jako módemana. Vezmi si smoking. Budou ti vyhovovat aspoň ponožky? Dámy a pánové, jste spisovatelé. Umíte si udělat svůj vlastní úsudek o tom, zda Československo opravdu ohrožuje mír v Evropě, jak tvrdí pan Hitler. Jistě sami uznáte, že tyto naše pohraniční pevnosti svědčí jednoznačně o obraném charakteru našeho zbrojení. Jistě můžete sami posoudit, že obranu naší vlasti bereme vážně. Teď přece Hitler není takový idiot, aby šel proti Británii. Ano, čekají, že půjde jenom proti Slovanu. My, Angličané, jsme nesmírně pohodlní, když nám zrovna neteče do bod. Teď vám už přece teče do bod, pane Wilsey. Připustili jste pošlapání Versajské smlouvy, kterou jste měli garantovat. Nebyla to facka britské a francouzské prestiži. Zvolíme si jiného ministerského předsedu, jestli mu po tom políčku naskočí červená skvrna na tváři. Ale zatím obávám se, že dneska nic a nikdo nepřinutí Angličany bojovat za cokoliv. Ano. Pro věc míru není žádná cizí oběť dost veliká, že ano? Ještě jsem neochutnal tu českou specialitu. Smažené placky ze syrových brambor. Upozorňujeme obecenstvo, že vláda právě vyhlásila všeobecnou mobilizaci. Uliční klampače opakují text mobilizační vyhlášky. Zachovejte klid a pořádek. Tak teď už to přežijem, ne? To jistě. Jenom je otázka, jestli... Co jestli? Jestli to přežití nebude znamenat prohru. Ale... Ruce nad hlavu. Ale děte, to ať si s náma neskoušej. Když dá český vence ruce nad hlavu, tak přitom určitě někde nahoře aspoň vyšroubuje žárovku. A to oni vždycky věděli. Nemám pravdu? Pěkně jsem to ještě neslyšel. Ale já vám něco řeknu. My Češi si teda vládnout neumíme. Svatá pravda. Půjď se hádáme. Ale vždycky nás nakrkne, když nám s tím chce pomáhat nějaká svině. No, nemám pravdu. Dobrý večer, pane doktore. Nečekej, ale jde na nás, se nedočká. Nečekej, ale jde na nás, se nedočká. Nečekej, ale jde na nás, se nedočká.
ručí kubíček. Já jsem tu sestřičku asi vyděsil. Děkuji vám jménem útvaru za dobrovolné odevzdání auta naší armádě, pane. Ale kdybyste byl ještě tak laskav a zacouval tamhle vedle té Tatrovky. No, to nejde, já nemůžu couvat, víte, já se nemůžu ohlídnout, mám takovou struhlou páteř. A kdo vám dal vůči list? Ten nemám. Neříkejte to na mě policajtům, ale šofér mi utekl v noci na nádraží, že prý musí být ráno u svého útvaru. Vy jste Karel Čapek? Ano. Teda pan doktor Čapek. Mládenci, je tady Karel Čapek. Pojďte, dáme mu hopla. Ne, prosím vás, ne. Ale rád bych vám stisknul ruku, mládenci. A děkuju, lásko. Ale prosím tě, budeš muset po těch schodech ještě jednou. Došel mi dopisní papír, potřeboval bych ještě tak 6-7 kousků. 7 kousků? Pro koho to bude? Wells, Berny, Shard. Ty píšeš celý Anglii. Králi budeš taky psát? Britskou politiku nedělá král. Ale kdyby alespoň polovička těch lidí chtěla reagovat, tak to musí pohnout dolní sněmovnou. Reagovat na naši situaci. Reagovat na to, že je ohrožena poslední demokracie ve střední Evropě. To jim píšu. Protože se zdá, že si toho neráčili všimnout. Ty kurvy jim to dali v tom Mnichově. Celý naše pohraničí. Hlásili to v rádiu. Celý Sudety dali Hitlerovi. Jsme prodaný. Něco se musí stát pro novou vlnu uprchlíků. Musí se najít přístřeší, práce, okamžitá pomoc hmotná a zdravotní. I redaktorku Šivácká. Hitler tě sežere, ty prase, za ty tvý štvavý knihy. Napiš testament, zítra budeš po smrti. Pozor, je tady jeden zdvořilý anonym, který Karlu Čapkovi vyká. Jak se těšíte do hrobu, darebáku, už jste si vybral lucernu, na které budete viset. Málo platný, kdyby mu ještě vtykal, bylo by to okrouhlé. Schovejte to, ať to nemusí číst. On už je zvyklý. Pánové, to jsou jen zbabilí anonymové. Ale pan Jiří Stříbrný se pod tu špínu hrdě podepisuje. Jak dlouho bude Karel Čapek, dobře placený sluha prohnilého hradního režimu, otravovat naši žurnalistiku? Je to jen sloupek, ale bylo by to na román. Und da sollten wir untätig zusehen, Herr Čapek. Co zas mají? Že nebudou nečinně přihlížet. Že ho čeká tvrdá odplata za jeho drzé provokace. Dobře, že to neslyší. Und zu denen gehören unter den anderen jüdisch-bolschewistischen Verräten. Ty tu mašluješ barvičky a jako by se nic nedělo. Činku. Já maluju, abych se nezbláznil. Já vím. Ale nesmíme se vzdávat. A nebo se aspoň musíme tvářit, že se nevzdáváme. Kdo ti z Anglie odpověděl? Nikdo. Jsou asi nadovolený. A tak nám nic jiného nezbývá,
než se nevzdávat. Takhle nemluv, Pečo. Já se už někdy jenom tak tvářím. V redakci, doma. Ale ty musíš pryč, Kódl. Ale to nemáš ze sebe, že ne? Nemám. Ale mám o tebe strach. Prosím tě. Já mám taky strach. S tím mým hřbetem. Chtěl bych, aby mě mlátili. Tak co uděláš? A co uděláš ty? Za tohle tě zavřou. Jestli přijdou. Kodlo, já nejsem proslulej, aby na mě ve světě čekali. Já jsem obyčejný malíř. Lehce zadlužený. Ale ty odjeď. Ty tam nouzí mít nebudeš. Já se nesmím vrátit bez vás, pane Čapku. Vy jste tenkrát tatínka zachránil a strýčka taky. Já? Snad naše republika. Já vím dobře, co jste pro ně udělal. Zbavil jste nás ponížení, které přináší útěk z vlasti. Ne, prosím vás, já jsem byl jenom prostředníkem. Ta skutečná pomoc přišla z prezidentské kanceláře. Přijela jsem vám oznámit, že od této chvíle vás i s paní Olgou čekáme ve Švýcarsku. Už jsem projednala vaše víza na vyslanectví, nebudou nejmenší průtahy. Jste velice laskavá, paní Eriko, ale... Já teď nemohu nikam jezdit. Mám spoustu práce. Práce? Což pak tady se dá ještě něco dělat? Teď se právě musí dělat co nejvíc. Aby lidi ze sebe se třásli pocit porážky. To není maličkost, taková zrada, že ano? Promiň. To vidíte. Tady se ještě moc lidí musí naučit myslet. Tamanová má pravdu. Hitler se v Sudetech nezastaví. To se dá uhádnout. A co chceš dělat? Teď už jde o život. To by byl život, utéct do Švýcar a psát domů, do obležené pevnosti a nabádat Čechy k statečnosti. Pojď, podej mi ruku, pojď. Něco ti ukážu. Židobolševické noviny samozřejmě oslavovaly pisálka Karla Čapka za jeho laciné agitky Bílou nemoc a Ruku. Oni tě chtějí taky zlikvidovat. Nemusíš čekat na gestapo. Jsou anonymy? Za posledních 14 dnů. Podívejte, krásný rukopis. Všem si čák se píše studiím i... Kdybys poslouchal německý rádio. To poslouchám. A anonymy chodí i do Lidovek.
tak je přede mnou schovávají. Ovšem Peča mi je vždycky ukáže. Ten je hodnej. A proč to dělá? Jako teď ty, abych rychle odjel. Tak vidíš. Aspoň v něčem jsem konečně s tvým panem bratrem zajedno. To on ti namluvil, že bych se nedokázala rozloučit s Národním? Kvůli mně? Chceš tady čekat, až přijdou? Prosím tě, pojď, odjedem. Já ti budu dělat třeba hospodyni, naučím se vařit, ale nezůstávej tu. Nečekej tu na smrt. A kam mám odjet? Těm, co nás zradili, co mi neodpověděli ani na dopisy. Ale důležitý je přežít. Hlavně to přežít. Revize jízdenek. Máme společnou cestu, pane doktore. Poreď by ne, když mě špehujete. Poslechněte, Dodo, co to má být. Včera Zdeněk, dneska vy. Vždycky, když jdete z redakce sám bez pana bratra, tak někdo z nás... Ty anonymy už jsou opravdu zlí. Tak vy u mě držíte službu jako u prachárny. A kdo mě hlídal v pondělí? V pondělí? Pan Poláček. Vidíte, toho jsem si nevšiml. Praxe. Píše soudničky. Teď on je napůl detektiv. To chce nalepovací fousy a černý brejle. Byli by u šéfa v šuplíku a vydávali by se proti podpisu. Vám se to směje, pane doktore, ale já si v tom rozčílení opravdu nekoupil lístek. Já jel na černo. Víte, Drda, takže vám dám z radosti, když ta vaše starost o mě je zbytečná, ale já se s ní budu chlubit. Uprchlíci z pohraničí. Ti mají opravdu ve starosti. Kam asi do? Asi do nejbližší Sokolovny. Tak vám děkuju, kolego. Už se můžete vrátit. No, opravdu. Tak, nashledanou, pane. Nashledanou. Tak ty nedáš pokoj. Ty drázle s tím psaním a štvaním, co? Nepřestaneš provokovat. Ty kurva mizerná. Já tě... Policie! Ty pozor! Policie, ruce vzhůru! Odvaďte zbraň! Co budete dělat, až budete sám? Tohle. Ale vždyť je to startovka. To snad. Tím chcete ty grázly poděsit? Proč ne? Já jsem to zkoušel a bouchá to náramně. Aspoň mám jistotu, že nikomu neublížím. Pane doktore, já se z vás zblázním. Dovedu pochopit, že mě ve stříbrňáku špinějí. A taky chápu, že si to někteří lidi přečtou a mají dobrý pocit, protože o nich se nic špatného nepíše. Lidi mají asi od přírody náklonost poslouchat pomluvy. Je to asi něco jako víra v zaříkávání. Magie slov. Ale když někdo dokáže hodit kilovej šutrák do okna, za kterým jsou lidi, nebo dokonce jít na ulici někomu rozbít hlavu, to mi připadá jako, že dostal zaplaceno. Že lidi jsou hlupáci, Vančuro.
Já jsem věřil, že tenhle stát si pro sebe udělali poctiví, obyčejní lidi. Udělal jsem chybu. Chcete lopatu nebo kolečko? Vítám vás na staří, Kupko. Vezu vám návštěvu, Čapku. To je pan Esquire z Londýnských Timesů. Hledal vás po celé Praze, až se přišel zeptat k nám. Na ministerstvo zahraničí. How do you do, Mr. Esquire? How do you do, Mr. Čapek? Pan Kupka mi vyprávěl, že jste se stal terčem útoku českých fašistů. Nejsem sám. Nechtěl jsem tomu věřit. Napsal jste přece takové milé, veselé knížky, i tu o Anglii jsem četl. Napsal taky Bílou nemoc a matku. A Válku smlky. Ano, no, všem slyšel jsem o tom, ale víte, já jsem hudební redaktor. Poslal mě šéfredaktor Timesu. Mám se zeptat, nemáte potíže? To je pěkná otázka, víte, Kupko. To bych si nedokázal vymyslet ani do pohádky. Ježi baba strká Jeníčka s Mařenkou do pece a ptá se, nemáte nějaké potíže. Tu pohádku náhodou znám. Křivdíte mi, pane Čapku. A křivdíte Anglii. Ani vy, pane Esquire, jste nikdy neměl Anglii tak rád jako já. Protože pro vás je Anglie samozřejmost. Pro mě byla 20 let hodnej strejda, co nám drží palce. Naší republice, naší demokracii. Pan Chamberlain mi tuhle Anglii vzal. Proč se zajímáte o mne, když jste se v Mnichově nezajímali o mou zem? Máme jít. Musíme. Takovýho nepořádku, co? Moře svinstva. S tím bude ještě spousta rachoty. To bude. Musíme začít co nejdřív. Nejlepší hned. Prosím vás, nevíte, jestli tady taky lítají ledňáčkové? Poreď ne, to se ví, vrabců je víc. Ale když budete mít trpělivost, tak se ho dočkáte, pane Čapek. Tamhle na tu vrbu si někdy sedne. Já jsem si to myslel. Ledňáček prej nosí štěstí. Teď jsem to chtěl říct. S kým pak si to tady povídáš? Jeden známej šel kolem. A že jsem nikoho neviděl. Stál tamhle a říkal, pane Čapek, tady taky lítají ledňáčkové. Ještě tam po něm musí být stopy v blátě. Ano, jsou tu. Je mi si krčenko. Jdu uvařit čaj. Moc mi tu nevystydní. Jestli ten ledňáček přiletí, tak to bude dobrý znamení. Že to přežijem. V čem jsem udělal chybu? Č-
čapku, vy zkoumáte člověka jako jedince a ne jako příslušníka nějaké sociální skupiny. Řekněte rovnou, jako příslušníka třídy. To mi ale připadá jako škatulkování. Příslušnost nějaké třídě, to přece není ani dobro, ani zlo. Člověk je buď dobrý, nebo špatný. Chytrý, nebo hloupý. A tisíc hloupých, to je dav, co ušlape moudrého Galéna v bílé nemoci. Znáte lepší konec tragédie? Nechci se pasovat na kritiku. Ne, jenom mluvte, já jsem se ptal. Otázka je, zda dav a lid je to též. Obávám se, že je to totéž. Je to jen otázka vůdců. Jistě to také. Ale pro mne dav je pojem pasivní, manipulovatelný. Lid ten si v sobě nese vlastní sílu. Rozumí se kladnou. A co německý lid pod Hitlerem? Hančuro, až Hitler vykročí ze Sudet na Prahu, bude do nás střílet německý dav nebo německý lid? Přiletěl? Jste ubodla. Chtěl jsem dělat pokrovej obličej. Ti to řeknu až později. Když se ptáš, tak si představ, že přiletěl. Kouk se na mě. Nejdřív pravým okem, pak levým okem. Pak ještě jednou pravým. A pak fr. Mizel. Tak to nám možná opravdu přines štěstí. Tvá služba věcem je bohoslužba. A naproti tomu je umění nečisté a zlořečené. Děkuji vám, pane Simek, co jsem dlužná. To, jak uznáte, milost paní. Děkuju. Tohle jste ještě asi neviděla. Lidi jsou svině s odpuštěním. Jeden básník řekl, chceš-li se dostat do velkých nesnází, prokaž něco užitečného své vlasti. Dobrý den, Olinko. Dobrý den. Dej mi to. Dneska mám docela nutkání si to přečíst. Na špínu se nemá sahat. Je to nehygienické. Beru to jako studijní materiál, víš? O duši českého člověka. No. Copak to nikdy neskončí? Slib mi, že ten studijní materiál budeme číst společně. A budeme se tomu smát. Karle! Kyčínku! Kyčínku, pojď domů! Kyčínku!
zase bude ostuda. Polední listy si napíše, že Karel Čapek se zbavil a roztomal. Vykašli se na ně. Až se uzdravíš, tak tam zajdem. Já jim dám pár facek a ty to i fotografuješ. A tu fotku prodáme panu Stříbenýmu, aby ji otiskl. Já zase musím chvilku spát. Nezlobte se. Kolik je na světě ještě lidí, Alquiste? Už nikdo. Jen ty a já. Roboti všechny zabili. Ale já umírám. Galene, pomoz mi. Tebe nezabila nemoc, ale lidi. Chceš ještě doopravdy žít? Milý, zapřáhni, že jsi zpřeží. Pojedu do Zahor. Víš? To bylo mé vymyšlené místo. Zahor, Zahor, Zahor. Je něco takového na světě? Najdu to. Ty tolik znáš. Pojď, ujedem do země Zahor. Věro. Jsem u tebe, Kačenko. Olgo. Ten lemňáček tenkrát nepřiletěl. Víš, na strži. Já jsem ti lhal. Určitě přiletěl. Jenomže ty jsi tam zrovna nebyl. To je stejný. Jak je vám, pane doktore? Musky nemá fňukat, Ružena. Straný zápal plic, pane Čapku. Tak chytrému člověku, jako jste vy, nemůžeme namlouvat hlouposti. Krizi už máte za sebou, teď už to jenom vyležet a uvidíte, bude zase dobře.